Dobrý den. Tak já se nacházím v Dolních Bránicích a před časem jsem tady dělal všechny do celého baráku, který má mechově zeleně okna. Tak jsem tady před časem dělal žaluzie, posuvny síťové dveře a sítě v těch mechových rámech. Určitě si pamatujete. No a teď tady máme takový špek, takovou dodělávku. Museli jsme tady odříznout kousíček zábradlí, abychom tam dostali ten spodek. A je to síťová svinoucí síť Velux. My zatáhneme za tohle matlo. Tady nám to zacvakne a celý jsme to takhle zasíťovali. Tak tady nahoře měl ještě pár oblok, tak jsme to vymezili takovýma kartáčkama, které se ještě časem prostě rozšiřijou a vymezijou ty díry. Takhle to celý vypadá, jak vidíte. Takže ten výklenek celý se dá takhle krásně zasíťovat a dá se větrat. Nebylo to jednoduchý, jak jsem říkal, museli jsme odřezat kus zábradlí. Byl tam šroub, takže jsme museli trošku výš. No a nakonec se to povedlo. Takže jo, mějte se krásně, nasle.